Ahoj, protože se nám roztrhl kmen našeho letitého jalovce, musel jsem vyrobit železnou tyč, kterou ho stahnu. Nejedná se sice o žádnou extra odbornou práci, ale když už jsem to natočil, tak jsem to sem dal. A jako obvykle jsem začal řezáním. Tentokrát to odnesla moje stará strojní pila. Tahle pila je sice pomalá, za to nezničitelná. Jako první řežu z kulatiny materiál na kuželové podložky. Tuhle tyč vyhodili pokrývači při opravě střechy, takže je zadarmo. Tenhle plocháč jsem v podstatě vykopal ze země. To, že je zrezlý, nevadí, na stromě může reznout klidně dál, hlavně, že je zadarmo. Z toho udělám lašny. Nyní už výroba kuželových podložek na soustruhu. Kuželové jsou proto, aby lašny, které budou držet, byly schopné se naklonit a tím se přizpůsobit tvaru větví. Jedna strana bude kuželová, druhá rovná a uprostřed bude 20 díra.
Nyní výroba stahovací tyče. Na obou koncích udělám 20 závit. Původně jsem chtěl závit vyříznout soustružnickým nožem, ale když jsem si uvědomil, že bych musel měnit ozubená kola, tak jsem si to rozmyslel a udělal jsem ho očkem. Lešny jsem vyráběl svařením dvou plocháčů k sobě a protože byly opravdu velice rezavé, tak jsem se rozhodl vyzkoušet své speciální elektrody na rezavý a znečištěný materiál 7100 od firmy Chemwald. V tuto chvíli to není žádná odborná práce, ale spíše test elektrod, které jsem si chtěl opravdu vyzkoušet a musím říct, že to dopadlo celkem dobře. Až na problémy s občasným zasínáním oblouku, sváry vypadaly dobře a připadá mi to, že rez v okolí sváru to opravdu vypálilo.
Uprostřed lašen jsem vyvrtal 24 díru a ta díra je na rozdíl od ostatních součástí větší z důvodu, aby se mohly přizpůsobit tvaru větví. Hraný děr jsem srazil velkým kuželovým záhlubníkem. A takhle to ve finále dopadlo. Montáž jsem netočil, protože zrovna pršelo, nehledě na to, že utahování dvou matic není zas nějaká odborná práce. Tohle snad vydrží, nesmí přijít žádné tornádo.